Aloj Zhába je jistě význačná osoba, vlastně současný, dejme tomu, český hudby. Postava, která je možná často přehlížená, moc se vlastně u nás nehraje, a přitom vlastně ve světě je jeden z nejznámějších právě kvůli tomu, že byl vynálezcem čtvrtonové hudby a tak dále. Byl to hlavně velký experimentátor, který se samozřejmě znal se všemi skladateli té doby, ale velmi se jakoby vymezoval. No a před námi je teda opera Nová země. O čem je opera Nová země? Opera Nová země je o zakládání kolchozu na Ukrajině ve 30. letech. To je samozřejmě ten téma, který je velmi zajímavý, protože když člověk pak se v tom tématu začne hrabat, tak taky zjistí, proč to třeba na Ukrajině vypadá teď takhle, jak to tam vypadá. S tím, že ta opera je vlastně velmi náročná i na to nastudování, takže vlastně jsme se s Petrem Kofrněm domluvili, že nebo je zřejmé, že zpěváci, ale i sbor budou mít evidentně dost práce vlastně s tou partiturou. Takže já jsem vlastně oslovil 12 herců, asi z nezávislého prostředí spíš, a s nimi vlastně budu se snažit dělat jakýsi kontra tomu, o čem se zpívá. Jo. Je to vlastně strašně těžký úkol. To máte jako kdybyste dělal, já nevím, kdybyste četl návod na uvaření nudlové polívky a přitom byste chtěl uvařit gulášovou.